Ahoj, ahoj, ahoj. Vítá tě farmář Noček. Další z epizod. V dnešní epizodě koukáš, vidíš, číš, nebo číš, kecám, sníš, nebo bdíš. Ha! To je jedno, prostě se koukej, tečka. Nezapomeň dát like, kamaráde, nezapomeň tam dávat ten like. Na některých videích je 5 lajků, na některých 50. Naprav to, nedělej tu chybu, prosím. Nemáš ještě, dej si subscribe, dej si zvoneček, ať nepřijdeš o žádný z videí, který natáčím skoro každý den. Tak, dneska bych to viděl následovně, že se pustím do těch siláží. Neříkám, že je uvidíte úplně komplet celý, to bych ani nestihnul v tom videu, prostě to zase chci mít nějaký, aby ta epizoda měla, dejme tomu, cca půl hodiny zhruba. Takže to je prostě, co tam nacpu, to tam nacpu. Budu si bohužel jezdit sám. Bohužel. S tím, že teda budu mít takhle tu řezačku. A tady vzadu bude vlastně ten vlek, jakoby jo, připojený. Budu si to sypat sám do toho, takže pohodička. Uvidíme, zkusíme to, no. Každopádně se připrav, jdem to startovat. Parádička, je to parádička, funguje všechno. Jako víno, kamaráde, jako víno, funguje všechno, jak má. Vůbec se mi do toho nechce, ale budíš. Asi bych měl jezdit možná tady z levé strany. Ale ono to je jedno, kde začnu. U tohle to je jedno, když to tam za sebou, ne? Si myslím teda já. Tak, jedeme. Pomalu a jistě. Mělo by to šlapat, mělo by to fungovat, doufám, že je to... Sype mě to. Sype, na pohodičku, na pohodičku, na pohodu, na pohodu. Je to good? Tak, jedeme. Nebudu nikam spěchat, pomalu jistě, jak beru fakt všechno, každý zrnko, ať se to tady nějak neto. Uvidím, jak nám to půjde, říkám, vždycky si to podpřáhnu, odvezmu si to a znova takhle. S tím, že třeba, já jsem teda volal kamarádovi, jestli by jeho syn nemohl pomoct mi s tím. Je to furt takový prostě, že jakoby na všechno člověk sám a těžko se to... Takže prostě hold, musím jakoby si ty lidi schánět a ptát se a... Tak, tady to zkusím vzít takhle. Zkusíme to vzít. My jsme to brali všechno, pokud možno. Jo, vypadá to good. Nevím teda, kolik z toho bude, kolik tam toho těch vlček uděláme z toho, nebo kolik ty siláže vůbec jako bude z těch políček. Každopádně, až to bude ve větším, tak to bude horší. Není toho zase tolik, jo, není toho zase tak moc, jako abych jsme to nedávali. Tak, tady se budu možná muset otočit, možná bude lepší, když se otočím. Tak dáme to nahoru. Teď se zkusím otočit šikovně. Pomalinku. Jak vidíš, tam mám louku. Tu ještě musím nahrabat. To udělám asi za kamerou, to jste viděli nedávno v epizodě. Takže to potom nahrabu. S tím, že z toho udělám zase silážní balíky, který potom můžu prodat. A těch je víc. Udělám z toho potom určitě epizodu, jak je budu nakládat a jak je budu odvážet a prodávat. Mám to takhle v plánu. Tak říkám, já nejdu žádný scénáře, žádný prostě plány, jakoby to, co potřebuji udělat, to udělám v tom videu daným. Samozřejmě se snažím, aby to video bylo každý jiný a každý prostě nějakým způsobem tematický. A... Tak, jak jsme na tom? Ještě kousek. Tak, tady se zkusím jako otočit malinko.
snažím se to tak říkám, abych to nějak bral úplně všechno. Děláme si pár obratí a pak můžu jezdit nahoru dolů. Nevím teda, kolik tam toho mám. Musím si to hlídat spíš přes tady to, protože furt nechci ukazovat ten had. Furt je to v rámci toho, že je to překvápko toho, co chci vlastně dělat v dalších epizodách. Nebo respektive na co mám ušetřený peníze, co jsem si vydělal. A tak nějak mám plánu to spáchat. Jo, zatím mám to dobře, si myslím. Zatím good, jako. S tím, že teda vezmu ještě asi jednu obrať. 100%. Když tady bych se mohl tak nějak šikovně otočit asi. Bych to tak viděl. Když tak nějak pište do komentáře, jestli jezdím dobře. Já teda opravdu upřímně řečeno ani nevím, jestli se takhle má jezdit. Ale asi jo, jako že se ty obratě nejdřív udělají, aby se tam člověk mohl otáčet. Tady vědu sousedy na pole, tam se nezblázní. Teď to vezmu takhle. Dáme to dolů. A vypadá to good, vypadá to, že je good. Když tak mě napište do komentářů, jestli existuje nějaký mod na to, aby mě třeba pípala vlečka, že je plná, jako upozornění. To bylo taky fajné, jakože takhle, když hraju bez toho hadu, takže mě to třeba řvalo, jakože mám plnou vlečku. Jo, že by to dalo nějaký signál. Bylo by to, vůbec by to nebylo na škodu, si myslím, kámo, vůbec. No, nevím, jestli to bude plný, ale každopádně to přestane sypat, ne, si myslím. Já jsem tajný jak hrad v Karpatech, tě. Kdybych si tam dal ten had, tak už vím, kolik tam mám. Tě. Tady půjde pomalinku. Vypadá to, že bude plná už, ne? Vypadá to, že bude plná. Doběhnu protektor akorát. Já si myslím, že už plná je, hele. Akorát, že to stříká furt. Je, to jsem nechtěl. Vidíš to, jaký jsem amatér? Vidíš to? Víš to, jaký jsem amatér, člověče. Myslím, že to tady samozřejmě můžu takhle nechat. Připravený. A doběhnu si pro vlečku. Pro traktor, tyjo. Jsem zmatený z té kukuřice, tyjo. Nebo nevíš jak já, je to možný. Tak já jsem malinký, to je pravda. Tak, tady ho máme, krasavce. Schválně jsem si objednal takovejhle, ale možná tam píchne mi majáček, ono se asi nic nestane. Nic proti ničemu. Dáme si světla. Zkusíme to teda odvíst. Myslím, že jsem teda tady tu vlečku nikdy ještě nepoužíval, ani jsme to neskoušeli za kamerou. Takže to musím vyzkoušet, na kterou stranu to vůbec sype. Najdu tam, vejdu se tam takhle. Si myslím, že i jo, ne. Myslím si, že i jo, hele. Co ty na to? Kémo. To víš. S tím, že bych se teda tady měl nějakým způsobem otočit. Vezmu to asi přes farmu. Nejspíš. No to je jedno kudy. Stejně musím tak či tak jako z té farmy buď vyjet nebo do ní zajet. Takže mu to je jedno. Tak. Pomalu a jistě.
Jo, vypadá to good. Mám z toho radost, jak malý dítě. Taky jsem si vzal klobouček ještě na to. A myslím si, že z toho něco bude, z ty siláže, ne, že ne? Takže zánky bude dost asi, no. Jsem si asi neotevřel dveře. Sorry, kámo. Jup. Světla. Tak zkusíme to tam vysypat, no uvidíme, jak se to bude dávat. Jak se to bude dávat sypat, to je v pohodě, doufám teda. Že to nebude dělat žádný problém. Jinak ten mod je strašně hezký, ty vlečky, mně se to teda strašně líbí. Je to takový moderno starý. Je krásná, nová prostě. Nestála ani moc peněz, což je super. Tady mám brambory ještě, ale koukám. Musím taky nějakou zbouchat, dělat. Tak, teď bych to viděl na sledovně. Teď vůbec nevím, na kterou stranu se to bude sypat. Tak, zkusíme to na levou, no, tak to jsem přesně nechtěl. Tak se bál, že se mi to překlopí, jo, v reálu. Super, super. Já si myslím, že good, kamaráde. Já si myslím, že vůbec nejsem zlej farmář, jako. To si zaslouží like, o tom se ani nebav jako dlouho, moc nad tím přemýšlej. Dej ho tam, to je jednoduchý, ale to je teď. Nebolí tě to, mě tím podpoříš, mě to dá najevo, že si to líbí ta tvorba, že se ti líbí tím, jak, tím stylem, jakým to hraje, už prostě to máš rád, baví tě to. A tady bych to možná i vzal na to, ne? Tady bych to vzal jako zkratkou, hele, to stane. Nic. Takže jako nic proti ničemu, jako. Tebe to nebolí, je to pro tebe půl sekundy práce a ten palec kliknout. Pokud tě něco zajímá, nebo se ti něco líbí, něco to týká mě jako osoby, nebo jako farmaření, klidně se ptej v komentářích, nemám s tím vůbec žádný problém, říkám, já odpovím, když se k tomu dostanu, tak odpovím rád. Já už jenom proto, že prostě vím, že vás to baví, líbí se vám ta tvorba, tak prostě mě to baví potom odpovídat na ty komentáře. Tak. Tady se zkusím otočit. Otočím se tady. Abych si tam zbytečně nevyjížděl. Jo, úplně přesně, hele. S tím, že to tady teda můžu zase od to, od... No a pro ten vlak si couvnu, že jo. Šup. Máme se takhle bokem. Máme se takhle na cestu. To tady je takový terén zvláštní. All good. No, skočím do řetečky. Vlezu odsaď. Couvnem si pro něj. Tak. A jdem pokračovat. Mám zapnutou lištu, nebo lištu, kterou hru mám. Je to dobrý. Jo, ono to bude docela fajný, jako ne, že ne? Ono to bude v pohodě, ono to bude, hele. Bude to good, si myslím. Možná to udělám i malinko delší, tohleto videjko, tu epizodu uvidím. Každopádně to bude o tady tom jenom, takže to nebude nic záživného, prostě je to furt to samý. S tím, že teda říkám, jsem tady sám, nemůžu si nějakým způsobem pomoct. Když zkusím toho brigádníka sehnat jakoby nějakýho, tak třeba by to potom šlo. Každopádně to budu asi dělat za kamerou, pomocí brigádníka. V uvozovkách kursplaye. Jenom tak pro informaci, aby se bylo jasno. Tak, tady se asi zkusím to dát nahoru, jestli to asi se otočím. Tady ty dopravý uhly, tady se mi blbě najížet. Myslím si, že good.
jsme na tom, kámo. Šup, jedem. Jo, říká minimálně ty, asi 3-4 bych udělal ty ovratě, no. Ať tam je prostě dostatek prostoru se na to otáčet, na tom poli je to. Tak 3-4 bych tam asi udělal, no. S tím, že si myslím teda, že v té jámě bude docela dost, no, ne, že ne, to. Nebude asi plná, nebude asi narvaná, ale myslím si, že tam bude hodně, no. Tak já to zkusím takhle vzít. Dáme tomu plný knedlík, ono to stejně moc rychle nejede. Má to svoji specifickou rychlost. A i to chápu, proč to jezdí pomalejc, jakoby. Přece jenom to musí stíhat ty klasy, prostě jakoby rozdrtit a to. Původně jsem to teda chtěl udělat na zrno, ale pak jsem si říkal, že to vlastně k ničemu nevyužiju a mně se to ta sila až 100% hodí, že jo. Můžu si ji samozřejmě dělat v tom fermenting silu, že jo, s urychlovačem, ale tady zase prostě jakoby ta prvé ta jáma tam je nevyužitá, takže to tam prostě nacpu na maximum, co bude. S tím, že to potom teda za kamerou asi uvalcuju, jakoby, nebo uvalcuju, prostě udu sám tu jámu. Udu sám to a... Tak, tady se otočíme. No, majáček jsem si nepustil, hele. Když už tam je pro tu frajeřinu. Tak, tady to zkusíme takhle. Jo, bude to takový, jakoby, že zdlouhavější, no, prostě. Majáček, jako kdyby byl vedbou, tak je to zase jiný, že jo, samozřejmě, jo, jeden odváží, druhý. Vždycky jenom počká chvilku, než to odvezu a třetí třeba na jámě, že jo. Bych byl úplně ideální. Ale takhle to prostě bohužel dělám všechno sám. Ale říkám, má mě zavolat ještě dneska, takže uvidím, jestli mě zavolá. Jestli se domluvíme teda s tím, že by mě šel pomoct tím, mladý, aby se to skočil do té řezačky a já bych třeba jenom odvážel. Bylo by to super. Bylo by to super. Tak jeď, jak jsme na tom. No, za chvilku budeme zase plný, si myslím. Za chvilku bude zase plno. Ukaž, už jsme na konci. Hrozně blbě se to z tohohle pohledu odhaduje, ale říkám, mně se to začíná líbit čím dál víc, tenhle ten pohled. Nebo ježdění z tohohle pohledu. Přijde mi to víc reálnější, jakoby takový... Že to jako člověk jako víc hraje fakt jako líp. Jo, má blbý odhad, jakoby neví prostě kde co, jak, jako jak je to daleko nebo to, ale prostě je to takový prostě pád, to fakt jako kdyby v tom člověk seděl, no. Je to stejný, jako když jsem hrál Eurotracky na třech monitorech, no, je to to samý. A jelikož mám rozpětí monitoru 2,40 2,40 m, tak pro upřesnění. Tak jako to je, kdyby ten člověk v tom prostě fakt jako seděl, jo, to je prostě úplně luxus. Jako kdyby to bylo prostě reálná velikost, jo, toho kokpitu. Tak, čup, au. Vypadá to, že good, vypadá to, že nám to jde docela fajně, jak jsme na tom. Já si myslím možná, že jdu, jedu sem na konec a konec asi. Asi jo. Asi jo, ať to zbytečně nestrácím po cestě. Je tady jaká v obědu. S tím, že tady tu vlečku teda můžu jakoby nechat, že jo. Přáhnu to. Vezmu si jenom traktor. Tak. Tohle můžu připravit vedle. Otočím se tady. Ne. Spodem kousek. Tak.
připravím to na tu další semle. Tu další lajnu. Tu další lajničku. Tak. Odběrem si pro ten trakturek. Je to zlouhavý, ale nedá se nic dělat, no, když jsme všechno sami. Tak třeba se nám poštěstí najít si nějakou přítelkyni, která bude ráda jezdit s traktorem a s kombajnama a budeme na všechno dva. Kdo ví? Ha! Nikdy neříkej nikdy, hele. Na pivko občas zajdu, třeba se s někým seznámím. Jenom doufám, že to nebude žádná alkoholička. Jenom to ne, já jsem abstinent. Já si teda jako malinký pivko jednou za čas dám, jakoby, jo, ale většinou piju Brila, protože dost často řídím. Dost často jsem v traktoru, kombajnu nebo něčem takovým, takže jako... A v reálném životě vůbec nepiju, takže... Tak pomalinku, nespěchej. Hop! Jak jsme na tom? Zapojeno máme, jdem. Tak. Takže na levou stranu, jo. Co to vysypá? Pardon. Jdem. A moc se mu nechce chlapcovi s tím traktorkem, jako. Se mu nechce, jako, o tom žádná. Nic, jdem. Jedem. Nevím, jak nám to bude sypat, ještě minimálně jednou odvezu si myslím, udělám. Podle času potom to bych to ještě tak uříz. Tím, že vám potom můžu dát zbytek třeba kousek timelapsu ještě. Asi nic proti ničemu, jak říkám. Moje oblíbená hláška. Tak. Neodři to, chlapče. Jeden, pomalu. Pomalinku sypej, pojď. Pomalu a jistě sypej, chlapečku. Jak jsme na tom, hele, vypadá to, že good luck, trby. Vypadá to, že super, kémo. Je, tam to mám zajel, to došlo. Doufám, že zvuky taky good, jako že to funguje všechno jak má. No, čeká nás tu celá makačka s tím kukuřicí, takže ne. Pojď, já tam zajedu, pojď. A mě zastavuje. No, vezmu to tudy. To může zapřáhnout. Tak, a je to, hele, od tebe je to. Dovezem to tam. A ještě asi jedu buchnu. Ať to zase nemáte zbytečně moc krátký, vím, že hodně lidí ty siláže má docela rádo. Tak já to plácnu semle, ještě si proto couvnu. Nic proti ničemu, nic se nestane. Odpojenu máme? Máme. Já to můžu nechat klidně tady.
Vypadá to dobře, vypadá to good. Tak, to je very good, very nice. Stromy. No. Jsem chtěl něco říct, chtěl jsem jíst prostě, ale... No, jedem. Jedem. Nezapomeň si dát lajčíček. Budu jedině rád, určitě to mě i na ostatní videa, budu strašně rád, říkám, na některých videích je 5, na některých 10, na některých 50, jako je to škoda. Tak to naprav. Věnuj tomu trošku času. Já tomu taky věnuju čas. Tak děkuji moc. Pokud ještě nemáš, dej si subscribe. Pokud již máš, nezapomeň si dát zvoneček, ať nepřecházíš po žádných z videí, který natáčím. Ať vidíš tak nějak všechny po pořadě. Tohle je třetí epizoda, kterou otáčím dneska už. Myslím si, že ještě tak dvě nebo tři udělám, možná i víc. S tím, že zítra bych to vyrenderoval a zase to tam uploadnul na YouTube. Uvidíme, jak nám to půjde. Tak, je to good. No, ještě jednu by to možná chtělo asi, no. Ať tady fakt na to otáčení to místo je. A s tím, že bych měl být teda domluvený, že zítra ráno by mě měl přijít pomoc brigádník, takže se na to možná vykašlu dneska. A počkám si na brigádníka, uděláme všechny ty pole přes celý den. Tak, jdeme dále. Ale myslím si, že nám to jde docela pěkně jako. Napiš do komentáře, jestli jsem šikovnej. Že se rychle učím. Je to tak nebo není? Je to pravda? Učím se rychle, já jsem šikula. Tak pomaličku a jistě, hele. Říkám, bej tady dva nebo tři lidi, tak je to zase něco jiného samozřejmě, jo. Tak by to fungovalo asi malinko líp a rychleji, hlavně svižnějc. Jeden na jámě, jeden odvoz, jeden v kombajnu tady nebo v řezece. No, bylo by to určitě kůt, jako o tom žádná, to o tom nepochybuju. Ale zatím prostě to funguje takhle, no, jsme na všechno sami. Třeba si do budoucna seženeme nějakého stálého kolegu nebo brigádníka, který prostě by nám mohl pomáhat aspoň přes sezonu, přes léto. Kdo ví, no, třeba se někdo přihlásí. Inzerát dám, každopádně. Ještě furt čekám na ty výsledky toho konkurzu. Na to zimní vybavení, jestli budeme moc pro starostu tady obstarávat obojec, vyhrnovat sníh atd. Uvidíme. Zatím se nikdo neozval, zatím nikdo nic neříkal, neřešil. Jde to parádně, chlapče. Já nám to dobře si myslím, jakože good, ale a pohodičku. No, každopádně příští epizodu teda, já to tady asi doslízím potom s tím brigádníkem za kamerou. Tu siláš a příští epizodu bych možná už asi vlítnul i na ten velký plán, který mám. Pro někoho úsměvný, pro někoho to je velká výzva. S tím, že teda doufám, že mám dost peněz na to. A že pokud ne, tak si teda prostě hol bude muset půjčit od banky nějakou kačku. Žádný dluhy a závazky nemám u banky, takže jako nebude problém, si myslím, že nám peníze půjčej. Uvidíme, no. Myslím si, že dojedu a že jsem plnej. Myslím si to asi dobře, ale... Tak... Hop!
trochu články. Počkejme protraktor dozadu. Skočíme pro ten náš ten modrý blesk. Budeme mu říkat modrý blesk. Dojdeme pro to. To je to nejde obou Vánoce, tyjo. Díkej. Dělej kraviny a utíkej. Kde jsme ho nechali? Tamhle. Ještě to odvezeme. No, tím se asi rozloučím pro tuto epizodu. Zase jste viděli kus práce z něčeho jiného, zase nějaký. Tak, kudy to vezmeme? Tudy? Jo, rozsvítíme. Majáček. Pak jsme to nechali tady. Tady vzadu. Uvezem to, teď to možná vezmu i odsaď, ono se asi nic nestane. To nechal takhle blbě v kopci zrovna. Nevadí. Nevadí, nevadí, chlapče. My si s tím poradíme, žádní amatéři. Pojď, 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 pojď. Jako ten mod je fakt hezký, ty vlečky, no. Ten se mi fakt jako líbí, ten se mi povedl. No. Tak, to vezmu tady, protože tam nejezdím přes to křoví zbytečně. Jistě. Jo, prosím tě, teď už jedu, ty. Když farmařil, tak víš, to obnáší. Občas musíš překážet někomu, no bože, no. Jeďte už, jeďte. Nazar, sousedé, čau. Čau, čau. Nazar, chlape. Je za mnou, kam jede teďka. Večeru takhle. Do hospody asi. Já si to rozvím v hospodě večer. Já večer půjdu na limču, tak si to rozvím. Tak jak jsme na tom tady? Jak jsme na tom, chlapče? Kaž? Budu to muset potom nějako tady rozjezdit, upravit, připravit, rozdělat, dodělat. Tak pojď, sypej, chlape. Pojď, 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 pojď. Paráda, paráda. Paráda, to je hoši. Mám z toho radost, neuvěřitelnou radost. Jestli z toho máš i ty radost, dej si tam určitě like. Pokud ještě nemáš, dej si subscribe, kámo. Neboj se toho. Podpoř mě aspoň takhle. Aspoň takhle mě dej najevo, že si to líbí, že z toho máš dobrý pocit, že se bavíš. Tak, tady vyrazíme teda směrem tam. Jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Levá dobrá? Levá good? Pravá good? Heh. Kde je problém? Teď? Tak, dorazíme tam. No, já si myslím, že to pro tuto tu epizodu bude všechno. Zase jste viděli kus nějaký jiný práce, než vidíte běžně. Říkám, snažím se nějak, jakoby nejedu žádný scénář. Nemám to nic jako napsaného, že takhle, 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 takhle. Prostě co je, tak to prostě jedu, tak to beru, improvizuju. A já doufám a pevně věřím, že se vám to líbí, že z toho máte dobrý pocit, že vás to baví, ty moje videjka, ty moje epizody.
A ty určitě nezapomeň sdílet, posílat to svým kamarádům, přátelům a tak dále a tak dále. Protože tady farmář Neoček si to zaslouží za tu veškerou píli, kterou tomu věnuje a ten čas, který tomu dává. A hlavně já si vážím vás, mých odběratelů, protože vy tomu taky věnujete čas, který je drahej v finále a je. Šumím kam nemá. To jsem přesně nechtěl. Takže moc vám děkuju za všechno. A doufám, že tam brzo naskočí 200 odběratelů. Teď už máme nějakých 110, mám dojem, nebo kolik tam je. Takže doufám, že tam brzo bude 200 a půjdeme víc a víc nahoru. Víc a víc a víc. Takže jo, měj se krásně, skládej básně, já se s tebou loučím, kamaráde. Kamarádko, farmářko, farmáři. Brigádníku, jak chceš, jak ti libo, jak ti to vyhovuje, kémo. Měj se hezky a zase u příští epizody se s tebou budu se na tebe těšit. Ahoj, ahoj, ahoj. Cože? Žádný cože. Nezapomeň tam na ten like, kamaráde. Dej ho tam. Pěkně napiš komentář. Vůbec se toho neboj. Já nekoušu. A ve finále říkám, já mám radost toho, že vy se mnou komunikujete, že se mnou bavíte, že se vám ta tvorba líbí a tak dále a tak dále. Fakt z toho mám dobrý pocit. Hodně dobrý. Takže se měj krásně a zase někdy ahoj.